V současné době máme každý potřebu najít v sobě zase klid a důvěru v příští. A já jsem velmi šťastný a moc si vážím toho, že takový lidi potkávám, který mě můžou podpořit, který nějakým způsobem vlastně, kterých se vážím a který můžu důvěřovat. Je to Karel Schwarzenberg a jsem nesmírně šťastný, že takový člověk v této zemi žije. Myslím si, že bychom si toho měli velmi vážit a zároveň cítím, že to je člověk, který má kontinuitu, kontext, můžu mu důvěřovat, věřit a to všichni potřebujeme. To nás může posílit, proto tady žijeme, proto tady chceme žít a chceme udělat maximum pro naše další generace. Děkuju Karlovi.